Hej, pozvi Šourečka do píči, vole. Nebo jeho mámu. Kim, jsem tvůj inkvizitor, jo? Tvůj Pozvi ten moderátor. incest tady mezi nás, vole. Já mu vysvětlím, jak to chodí, pičo, mezi gangstrama, vole. Jestli si myslíš, že je gangster, kámo, tak ještě nezažil pičo ulicu asi. Kdo si myslí, že je gangster? Ne, ale mačo keci, já to úplně krásná nenávidím, kámo. dámo. Já jsem tak dlouho jsem se z toho dostával, abych neměl takové debilní keci, a zase jsem tam, hej. Prostě. Jo. Ale Kubo, ty se nesmíš nechat svíst. Vojto. Já vím, hej, já jsem fakt se snažil být hodnej. Ale dneska prostě, když jsem měl tu nejhorší chvilku a chtěl jsem, vole, prostě jít za přátelema, se svěřit, tak si ze mě začali dělat srandu. A pak mi řekli, že nechápu srandu. A když jsem řekl Šourečkovi mámě, že je stará kunda, haha, že nechápe srandu, no tak co, já za to nemůžu, vole, do píči. Čau. Čau, brácho. 6. Ty kráso, Quattro Formaggi lidi, dámy a pánové, vítejte na Quattro Formaggi.